jídlo, kdo tam bude? No možná nějaký hezký prodavač, ale my jdeme hlavně na lov designovek. Tady bych čekala spíš nějaký standard. No standard asi jo, ale předpokládám, že tam najdeme i nějakou hezkou designovou perličku. Tak nábytek bylo být ráda. Tak jdeme na to. No ty kon jsme vešli a už se válíš. No jo, no ona se mi docela líbí. No mě docela taky, není špatná, co? Já vždycky koukám na to podnoží, tady není vidět. No, tak to se hodí. No když není vidět, tak je to dobrý, že není vidět. A nebo musí být pěkný, co? Určitě. A koukala jsem, že jí mají v akci, asi tak 30 tisíc. Tak to taky není špatná cena. No tak pojď, to je první sedačka, pojď, jdeme dál. A jo, já vím, tak pojď. Hele, mně se líbí tadyhle ten stoleček. Podívej se, má kulatý tvar, to je z pohledu feng shui. Úžasný, skvělý. A počkej, svojím, kolik stojí? 4 tisíce, bez koruny. A ještě má kolečka a sem dolů se dají dávat věci. Přijde mi krásný. Ty jo, mně se líbí tenhle. Barevnej, já ty barvy. Ukaž a cena? 1200, no skoro zadarmo. Hele, za tebou je pěkná váza. Je. A tohle ten stolek je taky dobrý, hele, s uloženým prostorem. Dobrý. Se jdu podívat na tu vázu, ta se mě teda líbí. Pěkný tvár. Kolik tak může stát? 549 korun jenom. Tak to nutně teda potřebuju domů. Ale mě se teda opravdu líbí. Je, tady je ta tvoje židle. Jo, ta se mi hodně líbí, jako hodná. Ale je měkoučka, já ale nevím, kam bych ji dala. A to třeba okolo bílýho stolu, 6 židlí. A jo, ale fakt je to hodná. Hele, tyhle ty pufy pletený, ty se mi moc líbějí. A podívej se, za sebou máš krásný dětský pokoj, studentský spíš. Bojím, to by se líbilo Patrikovi, co? No hele, a teďka v létě, kdybyš byl na prázdninách, tak mu udělat pokoj, to by šlo. Ty se táčí. Ano, pojď. Hele, a co kdyby jsme jim těm klukům udělali všechno studentský pokoj? Sice jdou až za rok, za dva do školy, ale to nevadí. Mně by se líbil tady ten basketbalový koš. A to se jim bude hodit, podívej se, tady je rozvrh hodin, to si se můžou rovnou psát a pak by se smazat. No, a nebo terč, když budou naštvaný na nějakou učitelku, tak budou se sem dát, si sem fotku a rovnou budou střílet. Hele, piškvorky, to je taky dobrý, to je na sucháč. A tady, když budou mít děti záracha, tak se můžou hrát. Viděla jsi mašinku? No jasně. Za 600. Dobrý. Tohle podlačení, to se mi teda hodně líbí. Kolečka. Je jak chci postel. S nebesy. A viděla jsem spodek? Ty skřínky, to je dobrý nápad. Jo, a ty žebříky. Ukáž. Jo, počkej, to je sundavací, to tam asi nemusím mít. Oho, počko. No, počkej, ale to je pro mimo, tam ty se nevejdeš. Ale krásná je. Tak není špatný. A ty přesla taky nejsou blbý, jak na ně koukám, jak jsou barevný. No a kam s nima? Kam s nima? Do nějakého speciálního interiéru. Ty barvy to by ho oživily, ta látka, ta se sice špatně čistí, no tak kdyby ti to Patrik zapatlal, nebo kočky, kdyby to poškrábali, ale dokázala bych si je představit někde. Variace na Caligaris. No, dobrý na balkon, nezůstane ti tam voda. No jo, a doma, když si na to sedneš, tak máš potom trošku děravý zadek, ale jenom maličko, to je dobrý. Karolíno, pojď sem, podívej se na ty stolky, ty jsou dobrý, vej. Barvičky. Co s tím, na to si nemůžu sednout, ne? No to asi ne, ale na kafe to je. Hele, jako si můžeš dát třeba tři vedle sedat, co jsou mražili. Za 600. Ty jo, a kdyby na tom bylo napsáno Morozo, tak to dávej za 15 tisíc, to všichni jim to zblajznou, s navijákem. Máme business plan. Kolik? 699. Ty jo, ten se mi teda fakt líbí, ten by se k nám hodil. Za 699 korun, jo. Ale podívej se. Mně se líbí ta pračka, ta je dobrá. Ta je výborná, hele, to je na špinavý prádlo. Ale ta fakt nemá chybu. Počkej, ale to se tam hází, to špinavý prádlo, rovnou tady je tím spodem. Ty jo, to nemá. A co to stojí? Prosím tě, stojí to 400 a mají vidím ještě bílou, černou a černobílou. Chci se podívat na rohošky, pokej. Hele, tady je.
Tahle ouská, velká, různých barvách. A tadyhle ta je taková s kikičkama, jarní. Ne, já chci dobrodružnou, ale nějakou... Tak to potom jedině, ale podívej se, tady máš velký dobrodružství. Velký dobrodružství, ale mě by se k nám domů líbila pejsková. No jo, když ty seš na ty setry. A tohle není setr. Pak to vlastně ne, tu ne. Podívej, kolik stojí? 15 bez 10 korun. Tady je v černém. No teďko nejedou tyhle ty žárovky. Taký dekorativní a neosumilý. Hezkýho ta žárovka, ale tyhle jsou dobrý, ty koule, viď? Jo, ty jsou dobrý, no. Trošku by se mi líbily, kdyby byly větší. Za 1000. No, tak se dají 3 vedle sebe, no. No, ale můžeme je vyrobit. Víš, jak se nám našmodrchají ty provázky na nafouknutý balónek a potře se to lepidlo. Když se tady mají tu vázu, tady mají za 400, nahoře měli za 500. No fakt, že jo, 399 korun. Já s ní snad odejdu. A šedivou nechceš? Šedivá se k nám moc nehodí. A podívej se tohoto vedle, to je nějaký kov. To jak na mlíko. No, nebo na vodu, to je jedno, ale je to nádherný tvár. Fakt pěkný. Hele, a vedle je Provence. Podívej, ten, kdo má rád Provence, tak by se tady určitě vybral. Tady do toho by se dalo, že drží to? Je nočník. Ne, do toho se peje, tady je napsáno kytky. Do toho by se dali zasadit nějaký kytky před dveře třeba. Já bych na to posadila nějakýho kojence. Chudák by se neudržel, nebo tady se srdíčkem. Tak něco jsme ulovili. A jestli se vám naše video líbilo, dejte nám palec nahoru, staňte se našimi odběrateli a nezapomeňte, že hromadu inspirace o bydlení najdete v našem časopise na www.homingcube.cz. Ahoj! Ahoj!